konečně si na to video kliknu. Že ti to ale trvalo, jak pábe sraní. Tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Takže čau ty lidi, mám jméno Gilmak a já vás vítám u dalšího videjka ze serveru mezinárodního serveru Sedmičku, kde máme natrháveče prdelí. A zkusíme tady dát pár podzemek, potřebuji si vytočit i lepší zbraň, takže půjdeme rovnou na to a ještě tam mám splachování na Auru 3, tak uvidíme, jakým způsobem nám to půjde. Nejdřív spláchnu teda, aby byla sranda a vžunda. Takže 3, 2, 1, nasrat. Oh yeah. Boty 284 na nic. Co to mají? Potřebuje rukavice. Na utření prdele určitě. Tak jo, jdem tady protočit. Potřebuji lepší zbraň. Mám tady připravený gem. 195. Ten rozdíl má okolo 140. Uvidíme. A jako ale sehnat zbraň se soketem, s dobrým rozptylem a na obratnost. To je úplně umění prostě. Jo. Vychází to. Super. Bomba. Zbraně došly. No tohle bylo úplně super, kdyby to bylo na obrat postalo. Pojď. Škoda, tam to bylo lepší, ale konečně mi něco padlo. Tak. Stačí, jo. Počkej. Já mám 4 litry. 132 tisíc poškození. To je dobré. Tam loupnu, tohle prodám. Jdem rovnou na podzemku, protože tady mám předního pantera. Nebo jenom pantera. A doufám, že ho dám. Předtím jsem mu nechal asi nejméně 300 tisíc. No nějak takhle. Umři. Umři. Tyvo, dáme German style. Germany style. Toč sa, dcerko, toč. Pořádně tu sukně dostoč. A víte, že vypadne zbraň, když ho dám teda. Nebo ne. Umlám se, že to klikám a nedojím tady enter. Nic. Super, je to doma, ale pozor, nemůžu být zase to neobjektivní my socket. Bombastik, dvoje bodky, do robotky. Jo, a ještě chci rovnou hodit do toho, do záchoda. Hej, to je bug. Utíkej si, volej. Pro válečníka, co tam je dál? Jo, tam je lidožrout. Na toho dneska nadával démonko. Že prý ho nemůže dát za vára. Jsem ani nedělím. Protože lidožrout je mega ultra hajzl. Pojď. Hej. Nemůžu si pomoct, ale vlastně dobu mi vypadá sedmička padá. Jako hovado. Kdy začal? Proč nemám očarovaný věci? No? Bude tím, že ještě nejsou svědky. Já nesnáším tady ty vždycky panter, lidožrout a pak za nimi nějaký inťák, bažený sráč. Ano, bažený drak. To není bažený drak, ale to je velíšte si prdel. Už to spadlo prostě, hej, nesnáším V7, nesnáším international servery, nevím proč to hraju. Jo, uděláme 80, 80% uděláme crit chance. Ano, jde maximálně 50, chápu. Ukáž? Už mám 41, nám to. Jo, je tam pade, super. Oh yeah. Okidoki. A jdeme dál a teď tam je, už tam je ten čurák zelený. Už je tam ten přizdí sráč. No dej mi, pořádně, nalož. No tak, končíme. Tady končí hraní, tady začíná sraní. Hej. Kryt.
Normál. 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 Škoda, teď mi úplně škodí ten rozptyl veliký. A když začnu a dám asi z těch 12 dám 13 krytů, tak ho zabiju. A když začal jsem? Nic. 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 Kryt, je to tam. Takže bych nahodil ty věci na štěstí. Kdo mě sleduje další dobu, tak si bude pamatovat určitě můj dvouhodinový souboj. Přežij to, skoro. Můj dvouhodinový soubor na S25 za postavu Romeo, tady s tímhle přizdí sráčem. Zeleným. Dej mi krytá, neboj se toho. Tak to zkusím ještě párkrát. Začal jsem s krytem, pozor. To je nejhorší věc, co může být, začít krytem. Přežij to! A dej kryt, nepřežil jsi, nedal jsi kryt. Nejhorší, že druhou ránu bude to menší než tu první, to je prostě kombo. Bumba. Já budem kryt za 288 tisíc, on mi ho vrátí za mega. Když se to nečítá dlouho, tak začíná on. Nebo to spadne prostě. Na ferovku. Jsem se bál, že jsem ho dal. Tak ještě 10 hub zkusíme. Teď to vyjde, já to cítím fuchu. Ale dal jsem mu 3 kryty, nebo já. Ale to mě ale zabiju, protože mi dál kryta. Jedna. Nemám. Škoda. Přežij a kryt mega ultra special, i kdybych dal 5000 milionů krytů, tak to nedám. 349 tisíc, to už bylo na dvě rány skoro. Dobrý, tak tohle až na Vánoce. Bych stejně potřeboval přežít tuhle tu ránu, co on dá tu poslední, tak to bych potřeboval přežít. Jenže já ji nepřežiju, protože nemám prostě gen na štěstí. Jasně, zamluvím 144 tisíc. Díky. Já jsem tak šťastný. Druhou ranou za 99 tisíc, jo? To byla ta namotávačka. Dobře, no tak já to udělám trošku jinak. To tady podojím trošku. Že teď by měl být gold event, jo, takže budou goldy. Tak jo, jdem na ní, do 300 hub. Nezačínej, prosím.
Nezačínej. Nezačínej. Tak si začni, jo, ty jo. No, začni si krtem. Ou. To byla pěkná rána za 300. Ou. Kryt! Ne! Bůh mě nemá rád. Bůh neexistuje. Tak to hajzu. Bůh a Ježíšek neexistují. Ani hovno. Poslední šance. Skončila hnedka pro mě ranou. Druhá. Bomba. Tak jo. Ještě tady protočíme, když tak, jestli tady mám vůbec nějaký mince, já nevím. Parych to je, tak to ještě zatočíme. Pojďte. Skoro. Zadám level ještě, co je expo. Bože. Jo, pro mě. Umlouvám se ti. Ukáž? Výdrž, 275, výdrž. To ne. Šutry prostě. No, ne. Teď to vyjde, já to cítím. Ne. Goldy aspoň. 90 300 goldy. Já si pamatuju tu na začátku, když nahazovali. No tak už mi padlo hovno, tak už to můžu skončit rovnou. Když nahazovali ty mince, nebo to kolo štěstí, já si pamatuju, že na to měli vliv i Gold a Epic Event. Ne Epic Event, Gold a XP. Prostě teď už to stejně na to nemá vliv, takže když si vytočíte při Gold Eventu goldy, tak dostanete stejný hovno jako když ten Gold Event není. Houby! Zkušenost. Pojď houby. Jako... Padne mi hovno v oko a ještě to. Špůn do hajzlu. Teda zvon. Poslední šance. Goldy. Tak jo, doufám, že se video líbilo, pokud jo, tak rozhodně zanechte like. Napište mi nějaký komentář, co byste chtěli, abych změnil a já se s vámi těším u dalšího videa. Tak čus!